Takže ahoj holky a kluci, vítá vás Zuzka u dalšího dílu ze Země kostky a v minulém díle jsme prozkoumali celý tady ten písečný hrad a teď bychom se měli vydat na východ k hradu temných pánů, tak uvidíme, jak to půjde, nepůjde, ale tady ještě vede takhle cestička dozadu, tak si chci na ní podívat. Jinak ohlasy k poslednímu dílu jste fakt úžasný a já moc děkuju za vaši teda podporu. Získali jsme teda tady ten úkolovník. No, vydá, jsem se vymáčkla. Hurá. Tak jo, tak se dáme na to. Najdi směr své další cesty. Ok. Jo, já chci nejdřív tudy se podívat. Co je tady vzadu? Ale asi si myslím, že tady nejspíš nic nebude. Ano, přesně jak jsem si myslela, nevadí. Tak tedy pokračujeme. Půjdeme tudy, tatudy pěkně dozadu k hradu temných pánů. Víme, kam až se dostaneme, co si tak nějak pamatuji, tak se musí jít do hradu kanalizací. Takže se jak ty potkání tady budeme brodit a jídlo na cestě. Promiň, ale tohle to nebude bolet, slibuju. Šup, oj. Získám achievement pro klatě dobré kuře ze zabití kuřete. Juj, chudáče kuřátko. No, ale tak většinou je tady strašně jídla nedostatek, takže já bych ráda, aby jsme ho měli co nejvíce při našem putování tady. Dej mi to. Super, další jídlo. Co pak máme tady? Celnice. Tak se jdeme podívat, co nám řekne pán celník. Dobrý den, jsi v plně nastaven, musíme používat postel tam, kde bude. Řeknete nám něco, jo, pešeplity tady. Vítej v mojí celnici. Když v roce 1255 nastala velká bitva, temní pánové už porazili mnoho měst a hradů, avšak hlavní město se dalo na odpor. Podhradí padlo a bylo vypáleno. Hrad byl však nedobytný. OK. Tak hrad je nedobytný, takže super. Ou, počteníčko, počtení. Tady to vám tu nechám. Semínka vám tu asi taky nechám, ty jsou mi k ničemu. Staré kalhoty, zaprášené, nepoužívané, plné děr a divně zapáchající. Chce se mi to vůbec nosit? Proč jste mi to dal? Něco takového ošklivého, ale mapa. Takže paráda, tady to teda budu muset vypálit, tady to mám jako erární jídlo. O, nudemání, tajemství země kostky. SPK, temný pán, přistižen. O, a přičem, pro boha přistižen? To by mě teda zajímalo. Wow, tak co pak nám píše deník tvůj? Je to už mnoho let, co temní páni bojovali s pouštním královstvím. Naštěstí temná doba je pryč. Temní pánové byli poraženi a zahnáni. Od té doby je nikdo neviděl, za to jejich poskoci se objevují v noci a snaží se strašit obyvatele. Z období temna jsme v období šedi. A přesto je tato hranice nejmínějším místem na země kostce. Ha? Tak proč tu jsi, když se tady takhle jakože nudíš? Změní povolání a nudit se nebudeš. A je to, ne? Když o nic nejde, stačí jenom změnit povolání, ne? No a tady máme další jakože obilíčko, to já si tady pozbírám. Já vím, že to nudný skákání tady asi vás to moc nebaví, ale tak jídla, jak furt říkám, není dostatek. Chleba si neudělám, protože kraftáky se v země kotce nevyskytujou, ale dají se tím množit zvířata, což je super. Takže někde namnožíme zvířátka, počkáme, až vyrostou, no a pak budeme mít spoustu masa, no, dál toho si rozbírat nebudu, víte, jak to chodí, ne? Běhat nebudeme. Doufám, že se obraz nebo něco nebude škubat, docela by mě to mrzelo. Tak jdeme dalej. Ty hlavy tady, ty, doufám, že takhle nedopadnu. Už vím, proč je tam asi ten celník, aby hlídal ty hlavy. Asi určitě. Určitě ano. Tak, nějaká další poživatina tady v okolí by nebyla? No, tamhle je ovce, tamhle je druhá, takže já si pro ně rojdu. Bohužel, a jelikož prostě potřebuju hodně masa, což je tady nedostatkový zboží. Tak, super. Ta vlna akorát mě je úplně k ničemu. Doufám, že nic jiného jsem tady nepřejídla, ale ještě jedna ovce. Tak, ještě tu jednu a půjdem. Nebojte nic, selhává mi hlas, to je super. Tak, musela jsem se napít. Tak, už by to mělo být dobré. No, ještě jedna. Promiň, sorry, omlouvám se. Je to nezbytné, potřebuju tady mít co papat. Chápeš? Nebo nechápeš? Tak. Semínka mi jsou k ničemu, tohle mi je k ničemu, tohle mi je k ničemu. Paráda. A jdeme dál. Hrad temných pánů.
Blížíš se k hradu temných pánů, odtud rozsévá lizlo po celé země kostce. Zkus se nějak dostat dovnitř. Údajně existuje cesta kanalizací až do hradu. Super, tak jdeme hledat cestu kanalizací. Není problém. Přibližně vím, kde to je. Takže půjdeme tudy dolů. Au, ne, dobrý. Nezranila jsem se. Tak, je to tady. Takže se tam rovnou vydáme, už mám hlad, jo. To je vtipné. A určitě tam začnou spawnovat monstra, no, teď to říkám, tam už vidím skelouše. Což super není. Tak ho obejdeme, půjdeme tudy. Teď o nic nejde. Zomboň. Naschledanou. Nechte mě. Tady je bylinka, tak rup šup k ní. Trošku hejbneme zadkem. Kde mám svůj feather falling? Oh, ne feather falling. Ten druhý enchant, deep straight. Ten druhý dobrý enchant. Ten. A pak ho mám. Ten by se tady úplně suprově hodil. Tak. Tady taky vede někudy ta tudy cesta. Takže se chci určitě podívat, kam to vede. Jo, to je výstup na povrch, takže bych se dostala dovnitř i tudy. Takže v pohodě. No tak vyskoč. Netrapně. Tady. Tak. Podíváme se dozadu. Co pak to máme dali zajímavýho? Měla jsem se mu vůbec jít. Ukáž, kam to vede tudy? Nikam? Dobře. Tamhle je bedna. Tu bednu chci. Ta bedna bude moje. Au, ne. Takhle se bacat budu do hlavy furt. No, jo, zlatý ingot, super. Získat achievement kanálová krysa za důkladné prolézání špinavých kanálů. Super. A co jsem? Krysí bobky. Ježiš, ne. Tak jo, tak asi jsme získali něco užitečného. Tamhle ten pán se mi tu zrovna, že jakož dvakrát nelíbí. Proč mě nebouchej? Ne. Tak, zhyň. Použijeme tady tu páčku, ta nám otevře tady vstup dolů. Super, paráda. Ještě tady můžeme do vody. Super. Uklidíme si trošičku věcí. Což je tady to? Tady to jsme získali v tom hradě, co ještě bychom mohli. Tohle si schováme, si uvolníme trošku inventář, ještě to zlato. Tady to je nám teda absolutně k ničemu, takže to bych mohla potom někam uložit do bedny. Tady si spustíme vodu a pojď poteč, pojď, potřebuji se po tobě dostat tady na tu plošinku. Šup, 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 super. Ne, au, vajs, to bylo moc. No, co už. Tak, teď se nám dole otevřel tady ten vstup, aby jsme si nahoře mohli otevřít vodu. Takže pokračujeme dálej. Tak, ještě tudy hezky. Ano, tajná místnost, ano, super. Diamantík, ten se bude strašně hodit. Jo, já vím, plný inventář, omlouvám se, tohle si hodím sem. Další rybka, bude se mi to vůbec na něco hodit, no. Schováme si to, když tak si to vyházím. Teď se budeme trošičku topit. Dubaštíme nějaký ty sušenky, vyplaveme nahoru, půjdeme nahoru po žebříku, aby jsme si tam pustili vodu další. Doufám, že to říkám dobře. Ty FPSka docela drží, za to jsem ráda. Ale není to úplně tolik, kolik bych chtěla, hlavně nepadej dolů. Tak, tady si teda z vrchu pustíme vodu. Poteče, nepoteče, co? Jo, ne. Pojď, poteč, šup, onem, jo. Teče paráda, takže hopi, dolů, super. A hurá do hradu! Kanalizací jsme úspěšně prošli. No, musíš vyplout ale nahoru, víš? Jestli chceš do hradu, tak musíš plout nahoru. Asi tak. No. Plujem. By mě stejně zajímalo, jestli by člověk dokázal tyho plavat takhle po proudu nahoru. Asi těžko, ne? Ježiš, to je doba. To je doba. Jsme tady ten chlaba ještě. Aby jsme se pořádně healovali. Juj. Tam nahoře jsou vidět ty výstupy. Kterým jsme se koukali sem dovnitř. Honem, já už tam chci být. Netrapte mě. Rup šup, už tam hodem. Rup šup, honem. Hlavně se teď nekoukej do inventáře, nebo sletíš pěkně dolů a můžeš si to plout znova. A to se mi nechce. Lol, to je na 20 let tady.
No tak. A už tam bude. Už, ještě kousek, pojď, já už tam chci, chci. Tady natažili nějaký špagát. Jo, to je sem point, výborně. V první řadě projdeme všechno, co je vlevo. Máme se držet po levé straně, protože mě to tady docela zajímá. Aha, kdy nic tu nic, vypadá to jak žalář. Takže OK, takže jdeme nazpět. Ha. Tady jsme teda toho moc nevykoukali. Říkala jsem vlevo, tak to vyskoč, pojď, tak. Tady je Jurka, tady mě asi nic nezajímá. A tady to koukám, končí. Paráda, no. To jdeme zpátky. Proč my jdeme všechny pravý cesty? Fakt to končí, fakt tady nic není. Nic, co by se mi mohlo hodit. Tady je výstup někam ven. Dobře. A na druhé straně je taky výstup ven, koukám. Dobře. Takže nic. Takže můžeme jít zpátky dolů. A budeme se teda držet teď vpravo. Budeme se snažit to tady prošmějit. Hele, vedna. Jabko, super. A mečík. Zapomenutý meč zničený dlouhým pobytem v kanalizaci. Meč můžeme spojit. Potom. Ať máme teda aspoň z toho něco. Hele, další bedna, super. Sněný maso, no fuj, to jíst nebudu. Fujky. O, to je netopír, já myslím, že to je zase nějaká bedinka. Smula, no. Ještě někde něco. Tady je bedna, super. Kosti. No, na tom bych si leda tak vylámala svoje krásné zoubky. Ale tady je taky bedna. Ale to byla ta bedna s kostma. Jo. OK. Takže z toho nic nebylo. Takže se vracíme zpátky. Tudy ne, tudy. Ano. Ztrácet se určitě nebudeme. Protože se nestrácíme, ale jo, už jsme se mírně ztratili. Ale to vůbec nevá, tudy se nikam nedostanu. Pohodě, pohoda, klídek. Tak. Teď je to tady ta cesta a tady ta cesta, oka. Takže proplujeme tady spodem. A uvidíme, kam to vede. Už slyším zase dalšího zomboňáka. Ty tady určitě na mě někde vyskočí, no jistě. Dobrý den, nechte mě, pane. Tak, já se chci jít ještě podívat dozadu. Co tam je, či co tam není? Ale vypadá to, že tady asi i obedna. Asi nic moc nebylo. Kůže. Tak myslím, že nějaká ta kůže je mi úplně k ničemu. Tady už jsme taky byli, koukám. Jop. Takže zase vrátíme o kousek zpátky. O, ty tudy, ta tudy. Hezky dozadu. Hezky za nosem. A zase zomboň. A tady je prout. No tak, už osap. Prosím. Vede to někam. Lol, schnilý maso. Vracet se už nebudu. Půjdem dalej. Co máme tady? Taky schnilý maso. No tak si ho vezmem, no tak. To se dá taky jíst, to je v pohodě. A co je tady? Tam jsem ještě nebyl. A vede tam někudy cesta? Asi ale kudy se tam dá dostat? Smula, no. Smula smulíkovata. Určitě se tam někudy musí víc cesta, ne? No nic, no. Tak pokračujeme, nevadí. Najíme se tady toho blevajze. No a zase další plutování vodou. Super. Máme vodu opravdu strašně rádi, voda je fajn. A už se konečně někam dostáváme. Paráda. Tak, co je tady? Tady není nic. A furt máme hlad, protože tady jíme to hnusné maso. OK. Tak. Povíte nám něco? O, super, jsem po nastaven. Odvážní rytíři prohledali celý hrad, ale temné pány už nenašli. Ti utekli portálem do pekla. Aby se již nemohli vrátit, rytíři rozebrali portál a opustili toto strašné místo. Mně to ale nepřijde jako strašné místo. OK, takže konečně jsme se teda dostali do hradu. Já vám děkuji za zhlédnutí. Doufám, že se vám tento díl líbil. Ještě si zarejdáme tady tu strašnou dobrotu. Co ještě dodat? Teď jsem se trošku ztratila. Budeme zase pokračovat určitě.
já se na vás budu těšit a zatím ahojky!